Městská policie Karlovy Vary prezentovala veřejnosti oddělení prevence kriminality. V parku před Karlovarskou hlavní poštou se diváci mohli seznámit se speciální technikou a výcvikem členů městské policie. Dneska máme připravenou akci ve spolupráci s magistrátem města a je to den s městskou policií, je to určeno pro širokou veřejnost, zejména potom pro děti, a městská policie se tady chce prezentovat ne jako represivní složka, ale převážně jako složka preventivní. Máme připraveny ukázky z činnosti městské policie, jako je výcvik služebních psů, odchyt volně pobíhajících zvířat, ukázky cyklohlídek, motohlídek, ukázka výcviku sebeobrany, jak strážníků, tak i seniorů. Tomu jsme přidali soutěže pro děti, takže všechny děti jsou zvány a mohou si tady se strážníky zasoutěžit. Mezi nejatraktivnější patřila ukázka zásahu hlídky městské policie proti opilému výtržníkovi, který při zákroku strážníky napadl. Čurák!